Čaute lidi, dneska vás vítám u dalšího videa a dneska budeme točit mafiánskou challenge. To je challenge, kde budeme jezdit jenom v autě a budeme moct střílet z auta, ale budeme moct vystupovat, ale jenom střílet z auta. Vrhneme se na to a budeme to hrát s mýma kámošema. Jo, takže za chvilku se ke mně kámoši joinou. Můžeme si prohledat shop. Takže tady máme různé věci v shopu, jestli vás zajímají. To bylo hodně dlouhý intro od tebe, Tome, hodně trvalo. Já jsem už ho měl dávno hotový, jsem si ho dělal. Můžeme střílet jenom v autě, ale můžeme vystupovat z auta. Jo. Jo. Benzínka nějaká. Já bych letěl na tuhle. Dobré, tahle. Tam je hodně aut, tam není moc. Kde tady, na týhle, tak já letím s tebou. Tady není ani jedno. Tak já A letím, tady vždycky stály 3 auta. tak já nevím, no. Na benzín se máme. No, bejvaj, no. Není, No tak já žádný auto tady není. Hej, a můžeme se vyutit? Jo, Tak normálně se bude můžeme jeden muset naložit. jezdit na střeše, no. Mám EAP granáty, ty jsou mi docela. Jo. Koupil jsem si tu. Co dává automat? No, Hej, pumpy. máte zbraň? Jo, pumpu jsem si koupil, ale já jdu najít G-Wagon nějaký. Tak jo, ok. U mě kroky, pomoc. Jo, vidím No tak ho, musíte zdrhnout. vidím ho. Tak jdu k Musíme vám, zdrhnout. protože nesmíte střílet. No, to je právě debilní. Jeď k nám, Adriana. Ale musím... A kde je? Tamhle, vidím. Tak dělej, pau. Ne, já to netrefil. Hej, Adriana, pomoc. Já srazím. Dělej, pojď, Crack. střílejte. Já jdu pickaxe. Nepikexuj. Dobrý. Já myslím, že můžu aspoň. Buďte sluj! To je rozhodně. Nejde. Já jdu střílet z okna prostě. Zase krekli. Nice, konečně. Ale ubral mi. Další kroky, další. Nastupte teda Ne, do auta. zabij ho. Nemůže. Nemůžu, no. Tady může být. Nevím, jestli úplně, no. No, já jsem tady potkával někdy G-Wagon. Ale v Neberu si myslím, že bude aspoň jeden. Bude tam, Jo, auto myslím. tam bude, si myslím. Podle mě to vzali nějaký chlapci Ale to tam bývávali. Tam je auto, ale vrah auta. Není. Nic není. Já si kouknu do té místnosti. Jestli někdo Tak nevím. já jedu, ale. Jo. Nejdem se... Já potřebuji nějaký totiž looty. Hele, tady, počkej. Ne, já vlastně nemůžu střílet. Nemůžeš střílet. Jdu k vám. Teď můžeš. Kašlem na ně, zdrháme. Tady je G-Wagon. Tak já beru. Už jdu k vám, Hofio. Tak Pojď. já si vezmu Už Tak jdu. jo, já jedu za tebou, Martina. Já mám jetpack, ale jedu k vám. Na benzínku už. A tím vlastně zapaluje zero building oheň. Ničeho. Takže musíme najít 2 ty G-Wagony nejvíc. Jo. Docela bychom, nebo jako, my ani nepotřebujeme Já portafolky. si to opravím, My ani já si to tady opravím. Nok jeden. No, Přebíjem. No, ty se tady? dát.
OK, zvládli jsme to v pohodě, dávám Tohle bude zkraž, dobrý, ne do auta. Němu se aut aspoň 3 a G-Wagon tam mívá jeden. Tak jedno, no. Tak jak to, že tady nejsou nikdy auta? Tak já si ho přetvořím do mý růžovky a jdu si aspoň vylutit nějaký věci. Já si dojdu dát fizz. No, 2 big shieldy spíš. To je pod trezorem. U mě pomoc. Jo, vidím, já nejsem v autě, ale. Jo. Je, Dobrý. dead. No, Jeď! já jsem dead. Já jedu a Jeď k němu. Nej, Knock. Stop. je Stůj. v tom. To jsou medailony. Běž do toho trezoru. Běž zpátky. Ne, No, nice. No, nepotřebujeme ho. jo, je tak Radši já... ho neber, budeme označení. No, já nevyjedu. uděláme tady na ně pás, že tady dropne medailon. Ne, Ne, já dám, nebo ono se ale Já může z toho před nima vyjedu. schovat. Ono se před nima může schovat, že jo? Když nebudeš moc No, ale- střílet a budeš ven z auta. To je logický docela. Nebo já sem hodím ten medailon, ne? no já ti prdu právě. Já si vedu určitě kapitánu štít na to. Vezmu uzinky. Tak a já běžím. Vy nemáte na vedo. Martine, vy máte oba 2 korunky. Dělej, jdou si pro nás. Au, pomoc. No, jsme mrtví. Přesedni si, Adriana. Au, do prčic, to je další medailon. Oni nás... Aha, on svítnul, to je debil. Ne. To je močno. Kdy jsme na A proč by mě běžel dorazit? Já počkám a seberu ti a kartu jenom. Bacha, mají EMP granáty. No, dobrý. Ale tak to, my jsme mrtví proti EMP granátům. U mě pomoc. Já jsem dead. Nemůžeš nic, sedni do auta, sedni. A Mě střílej. napadla jedna věc. Já nemám Můžeme- nápad. Tu ty? Prosím, ať to Mám sebere. nápad, že zkusíme tuhle challenge, že bude jenom tahle hra. Že z tohle uděláme jedno video a potom další zdrni. Další challenge, že budeme mít tu skiny, tak jo. rarity šedej, mod, a že si jeden vybere. Rebootnout, že jo? Nebo musím z auta rebootovat. To zbraň? Já ti dám jednu zbraň. Tady. Ne, nechci, Proč? nechci. Ne, protože já bez tak nemám nic, nemáme auto, je mi k prdu. Tady máme auto. Ale mám Tam málo. sletil Adrian. Má, no, ale to Tobě. nevadí. Musíš mu vzít Já věřím kartu. tobě. I'm no navigon. Peace and we don't know. No, to nemůžeš dát, Adriana. Dívej, kolik tam je žetonků. To máš. On your head in my ass. Oh. Tak když jsi musel Martine pomoct, tak Ne, já ti tady pak rebootu. Stand is the sky fall when you crumble. We will shine time in your Už se obnovil reboot, ale čekám na to, než... Adriane, ty to nemůžeš dát? dá. Jak to? Zhebne Adrian, ale... Dobrý. Nezhebnu, tady bude auto. Jo, myslíš? A nebo když tak budeme hrát prostě, takže budeme s Adrem chodit pro karty. Moje. Jo, máš tam Ne, je jedno. tady auto. Tak rychle. A jeď. Jeď. Ber nějaký zbraně. Jeď. A je,
jeď. No, Já mám met. Biggie, jdi. Proto k němu jedu. Triany. Tady máš metky. My máme 7 kilů, kluci, máme 7 kilů. To je To mega. je mega. Je mega. Aut jenom. Je to Sice hodně z dobrý. nich bylo botu, ale o tom se nebavíme. Ne, ale ty žetonky byly dost dobrý, jako který jsem tam zabil v tom trezoru. Ten Spider-Man taky. Auto je docela na hovna. Tak já vyhledám Řídíš. benzínku, jo? Vidíš? Počkej, jo, řídím, no, tak Tak jedem. já budu řídit, Martine, přestup, nebo Nebo já to dořídím. Dobře, Tam je ne, benzínka. ne, tam nejeď. Tak Jeď sem. kam? Jo, tak dobře. My tady s tím autem. Protože my jinak nemůžeme, že jo? Ne, bacha, to oběť, tam se střílelo teď. Takže takhle, jo, to mám oběd. Jo. Já nesmím nabourat. Naše auto má 200 životů. Bacha, ne, dej mi řízení. Bacha. Přestup. Dobrý. Jeď radši. Tam jsou, vidíš je? Jo, vidím. My to musíme obět. Já si nechávám G-Wagon, kluci. Co? Kde si nechávám G-Wagon, že tam Tak já jedu máte, když tímhle, tak no, já normální. jedu sportňákem. My tady Ne, to bylo moje, já si pod... Hej, Adri, denní rutina, natankuješ auto, obsazená benzínka. Takže vezmeš, tankuješ auto, vezmeš tam, natankuješ auto, sedneš. Než to tady fakt nebude už. Jdeme do fightu? No jako... OK. No jako nevím, Ne, nejsou to boti. Ne, protože to ne. Nejsou, Ne. no já ne, já Aha, to jsou ty žetonci, to jsou ty, kteří nás zabili. No, jsou to ty, kteří nás zabili. Dělej! Jetky. Andrej je pratem! Andrej je pratem! za váma. Viděl jsi to, jak jsem projel všechny ty stavby? Já vím, kde se nachází G-Wagon, tady u té věže, tady. Koci, já si beru kapitánu štít, on bude celkem dobrý. Bude no, Si myslím. jedu za váma. No jo, proč ty můžeš krýt to auto? Že? Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Kamikaze! Bum, bum. G-Wagony, Ne, nebudeme zbytečně fajtit, já je vidím, jak tam běží ty žetonci, no. Ty dva G-Wagony tady vedle sebe. A já s těma Ty máš uzinama. taky? Adriane, já s těma zlatýma uzinama tady. Gangster a... Ty rarity na streamu spíš. No tak můžeme zapnout teď stream No. ještě. OK. Že A jsme ještě udělali video. Sice má jenom 9 minut, ale neřeším. To To je nevadí. Tohle zatím, co natáčím, netuším. Jedna já hra taky prostě. ne. Počkej, nevím. Jo, už je nahoře. 24 minut. To je musíme něco to, no. Cápek je nahoře. Já mám choutky a sejmout. Dal mi. Měl jsem hodit. Jo, házej. Ne. Mě, Tak jo. házej i na mě, házej i na mě. Ne. Házím na bunkry. Ne, my nemůžeme střílet. Andrej, Ne, já odjíždím, já nemůžu. No, Skyfall. Aha, kluci, my jsme totiž poslední. Tak Aha. kluci, dovolujeme střílet už mimo Jo, auto. tak já jsem Oni jsou mrtvý. poslední. Oni už byli poslední. My to nemáme šanci vyhrát bez toho. Ne. Ach jo. Nebyli. Skončil video. Jo, Tak tady ukončujeme video. Doufám, že se vám líbilo. Skončili jsme druhý. Jo. Tak čau, Doufám, že uvidíme se se, vám když tak video na streamu. líbilo. Čau, uvidíme se na streamu. Čau, čau, čus, čus.